Tak, Cindy, teď jsme měli situaci, že v restauraci nám přinesli po objednání vlastně jídla kuvert a vlastně neupozornil. Kuvert se tomu říká, kuvert, to ano, ano, co ti přinesou, ano, jako, to pečivo. Si myslíš, že to je pozornost podniku? Ano. A vlastně. No a to je podle mě to, co by si lidi měli hlídat, protože to jsou jejich peníze a tohle je prostě pro mě, to je jako způsob, jak ukrádat zákazníka, jo? Že mi paní řekne, že ale v menu to je napsaný. Já si v menu přečtu, co si chci dát, jo? Přečtu si, že si dám tuhle a tuhle pizzu a když u ní bude napsáno, že k ní mi dávají chleba v hodnotě, já nevím, 20 korun, který si musím extra zaplatit, tak se rozhodnu, jestli si ho dám nebo nedám. Ale když já si objednám a paní přijde a bez řečí mi sem položí prostě chleba a máslo, tak to automaticky beru, že to je pozornost podniku. Ale protože už vím, že tohle jsou takový podvody tady na zákazníky, že prostě někde milimetrovým písmem to mají napsaný, že prostě někde milimetrových písmem má, že jako chleba ti stojí, já nevím, 20 korun, no tak se zeptám, že jo, slečno, to jste nám přinesla, teda to je na účet podniku, jo? Ne. No ale my jsme si to neobjednali, tak proč nám to nosíte? No protože bleble. A spousta lidí právě, běžný člověk, není takhle jako vozekle jako já, aby to takhle řekl, nebo aby se zeptal. Prostě to sní, anebo to zaplatí a je mu to blbý se o tom dohadovat, ale to jsou prostě peníze. A já nebudu svoje. Jak to děje v cizině? No v cizině buď je to jako pozornost podniku a prostě je to automaticky, když ti to tam prostě plácnou, tak je to pozornost podniku. To v každý slušný restauraci dávají nějaký malinký takový jako něco malinkýho, prostě než ti teda přinesou jídlo nebo pití, tak ty něco malinkýho zobeš. Ale tady ti to takhle plácnou, takže ty si jako naivně myslíš, že dobře, no tak když mi to sem dali a neptali se, já jsem si to neobjednala, oni se mě neptali, no tak to asi bude jako teda zdarma. No a pak ti to naučnou, pak zjistíš, že platíš 30 korun extra jako za chleba, jo? Pak ještě bych chtěl 30 korun výško minimálně nebo 50. A prostě to jsou každýho peníze a každý by se měl naučit se o ně starat, prostě každý by si ty peníze měl chránit a nemělo by mu být blbý. To se často s tím setkávám, že řeknu, no mě v restauraci jako ukradli, já jsem viděla, že jako o 30 korun mě ukradli a mě to bylo blbý. No co vám je na tom blbý? To je stejný, jako když by ukradnete někomu 30 korun, neukradnete, tak proč by měl někdo ukradat vám? Prostě lidi by si měli zvyknout na to, že si musí ty peníze chránit. To prostě k tomu patří. To je stejné jako děti. Já vždycky říkám, peníze jsou jako děti. Takže jestli si nechráníte svoje děti, nechráníte si ani svoje peníze. Já si svoje peníze chráním. Není to je.